Ahoj, já jsem Makky a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. A čus. A mám tady Mordra a všimla jsem se, že teďka strašně říkám divně to ahoj, ale nevadí. Já už někdo zabíjí, pozor. Oh, to jsem neslyšela. Já jo. To jsem neslyšela, jsme hezky tady nahoře, můžeme si dát jakoby kávičku, že jo, kterou dáme. Teda nemůžeme vypít, bohužel, nebo tak něco jinak. Vůbec nejsem Innocent, teda nejsem šerif ani murdr. Taky ne. Takže to, tady někdo má medvídka a chodí dost divně, jako takový ten zombík, jak většinou máte, že jo. Tu animaci. Jo, přesně to. Nek, nikdy jsem moc nechodila sem nahoru vůbec. Což je jako, dá se říct, že to je dobrý zdroj coinů, jinak tahle ta kuchyně je velmi zajímavá. Teďka si představte, kdybyste měli takovouhle kuchyni vy doma, jo. Kde byste dělali, kde byste připravovali to jídlo? Tady vůbec není jako kuchyňská linka. Taková nepraktická asi na stole, no. Takže úplně k ničemu. Takže úplně, ano, k ničemu. Ale jinak, jako hezký bych řekla. Hezký, hezká koupelna. Co mi nikdy takhle v tomhle tom jako nenajdem, no nevadí. Teda lidi už teda zabíjejí, ještě jsem teda nikoho neviděla, já si sbírám své coiny a pak skočíme dolů, ať máme nějaký to vzrušo. Já už jsem skočil dolů, ale tady vůbec nic se neděje. Aha. Ani tady nemá nikdo meč, ani ten meč. Dokonce meč už tady máme. Nůž, ani pistole, tady nic není, já nevím. Aha, jinak tady se dá normálně jako schovat, takže kdybyste chtěli asi kempit, nebo tak, tak je to tady dobrý. Jinak teďka mi jako přibylo více lidí tady nahoře. Už vím, kdo má nůž. Aha. Je to holka, co má na tričku Guitar Hero napsáno. Okay. A je v kině, jo, takže pozor. Je v kině, dobrý, tak tam nejdu. Tady vidíme, jak Venda proběhl, teďka uvidíme i tu dívku, která si očividně vyběhne z našeho kina. Myslím si, že ne, má tam neustále běhala do kolečka nějak, nevím, co to sakra bylo. Dobře, to nevadí, my hezky takhle jako budeme střežit to místo, nebo ten východ, nebo no, ten východ v podstatě. Prostě jaký do... chápem se. Jo, jo. No, ok. Momentálně vyšel kluk s křídly, teďka vychází jo, dva lidi. To je s tím kloboukem? Jo, Guitar Hero. Tak to bude asi hrát na mobilu. Byla velmi pomalá, nebo aspoň to tak vypadalo. Jo, je. Takže... asi máme, řekla bych, že tuhle tu hru máme celkem vyhranou. Doufej. Dobrý, tady šla ještě jiná holka. Taky s tím kloboučkem, tak mi to přišlo takové děsivé najednou, že takový to je ona, proč vyšla až nahoru, chápeme se. Není, ona je furt úplně dole, takže dobrý. Takže dá se říct, že máme vyhranou hru. Jo. Já už mám plný back. Jo, už je tady. Nahoru nejde, takže teďka... Dobrý, už někdo asi zabil. A teďka vůbec to nebyla ona. Byl to úplně někdo jiný. To ne, je já myslím, možnost. Že to byla to ona, vám měla nůž a furt dostala do mě něco chtěla bodat. Jo. Jo. Byla to ona. A Makky si má. Dobrý. Sice dneska nemáme jakoby pozdě, nebo brzo, nebo tak, máme takový jako krásný čas, nějakých řekněme 12:30, ale... lidi, to počasí je úplně příšerný, úplně vůbec se mi nechce třeba vstávat, nebo bych chtěla furt spát, jo. Jo. To počasí je fakt jako otravný. Už aby bylo fakt jenom hezky a nebylo takhle hnusný počasí. Mapu teda jste nějakou zvolili, absolutně nemám páru, která to byla. Nevadí. Takže si počkám jakoby na tu mapu a třeba bychom mohli mít štěstí, což nemáme, protože mám 5% a řekla bych, že opět máme to stejný. Wow. Jinak myslím si, že v tomhletom dílu opět nebudu šerif ani murdr, že na to budu mít zase úplně hrozný štěstí. Je pravda, že mám taky jenom 5%. No, tak to je jasný, napojili jsme se spolu, už někdo zabíjí. Ale vlastně minule jsme tam byli celkem dlouho a i tak jsem měla strašně malý procento a teďka nevím, kdo zabíjí, jestli ta holka ty bílý vlasy nebo někdo jiný. Já nevím, to bude někde v tom prvním patře, ne? Ne, je to ta bílá, teda holka s bílejma vlasama. Je to ona, vytasila tam nůž. Už to mám štěstí, že jsem šel nahoru. Jo, jo, bacha, je tam, jo, dobrý, spadla dolů. Očividně nám půjde možná do druhého patra, jako do prvního, tak ne, je stále dole. To je magořinec tohle. Jo, ale není to s těma křídlama, jo, to je šerif. Dobrý. Obě dvě měly bílý vlasy, akorát s rozdílem, že jedna měla ještě křídla. Jo. Celkem ironické. Ale hra to byla dobrá, taková rychlovka. Sice já jsem nepozbírala žádný coiny, což je jako smůla, ale nevadí. Teďka bych chtěla už taky hlasovat, co se týče map, a chtěla bych dát třeba tuhletu. M-Studio. A Makky se bude zívat. Tohle bylo velmi dlouhý zívnutí, vy to tam teda neuvidíte, jo, ale bylo to fakt hodně dlouhý zívnutí. Že až Venda takhle se nadklonila úplně jako vážně. Jsi taky do Makky, nauč se konečně nezývat při videu. Ale já za to nemůžu, prostě mozek se chce okysličovat. Tak přesvědč svůj mozek, aby se neokysličoval, když se natočíš. Já, no, to asi neudělám. To musíš umět. To asi jako neudělám, no nic. Já jdu sbírat coiny, doufám, že mě nikdo nezabije. Doufej, no. Doufám. Tady třeba vždycky jsem se někdy, no většinou spíš po každý, vždycky ztratila v té, já nevím, kde ta místnost zase je, jo, ale myslím, že to je tady dole. To je někde dole, ne? No, já vždycky nevím, jak se tam mám dostat a pak, jak se mám vždycky dostat, jakoby odtamtuť. Tady to není. Není, no. Sám taky nevím, ale že nějaká cestička doute. No, někde. Blondýna s bílým, jo, s páskou přes oko, mě přijde, že něco taky, jo. Tak už tady zabíjí. Jo, opět je to blondýna, jo, bíločerný šaty. Makky, jde po mně. Ne, už jde po mně, už jsem mrtvá. A měla ninju, takže jsme nic neslyšeli. Jo. A už jo, šla po tobě. Máš štěstí, že jo, ona vyhrála. Pořádnej zabiják. Jako dobrý, a jako fakt jako rychlovka, tím pádem. Tahle mapa je celkem dobrá, asi jako na takovou tu rychlovku, když jsou tam všichni pospolu. Protože takhle rychlou mapu, hru, jsem už dlouho neviděla. Takže jako klobouk dolů, a taky má hodně velký level. Takže není se čemu divit. Oho, už mám 11%, ale i tak jsem Innocent. Já taky. Takže to, tady jsem, jo, tady jsem v té místnosti, tady nahoře, tady jsem snad... Taky snad nikdy nechodila jako účelově, že bych tam šla. Navíc, znáte mě, já se tam většinou ani nedostanu. Jo, a tudy jsem možná asi nikdy ani nešla. Já nemůžu vůbec nic najít. Až já teďka taky ne, trošku se bojím tady těch děvčat, mých replik, akorát s jinýma vlasama či obličejem, že by mě jako zabili. Kluk s černýma křídlama hází nůž. Kluk s černými... Dobrý. Oh můj bože, já tady můžu i zavřít dveře? Vidíte, to jsem taky nevěděla. Opět mám 11%, což jsem jako vůbec nezvedlo, že jo? Já taky, já hlavně nemám vůbec nic jako... A jo, já jsem si říkal, proč nemůžu sakra se hejbat, já jsem tam něco začal psát. To bylo trošku divný. Já bych tady asi někam kempla jakože pro coiny. Takže by to bylo celkem fajnové. Já už je sbírám. Já taky jdu právě dolů do místnosti. Protože doufám, že tady nikdo nebude. A takový to, abych najednou, aby se mi to jako nevymstilo a nejenom by mě tady někdo kuchnul, že jo. To se mi už taky párkrát stalo. Někoho tady už zabil. Jo? Jo. Kde? Ale jsou se trošičku jako, že seš to ty. Vaško, víš, že vždycky, když jsem to já, tak hned už víš, že to jsem já, protože, jak to říct? Neumím být potichu ohledně toho zabíjení. Já to ale vím, Makky. Ty jsi to zase slyšel, Čupko, že jo? No, já jsem to si teďko říkal, proč to tak najednou Makina začala tak obkecávat? A prostě, říkaj to, takže zase ona je, no. Úžasný. Já už se, víte, na co se těším, lidi? Až jednou do budoucna, za rok, za dva, já budu v jiný místnosti a Vašek mě neuvidí. A nebude mít takový podezření. Na to se těším, protože tohle je vždycky úplně... Vám to zkazí vlastně takovou tu radost, že když jste konečně murdr, tak prostě najednou... Nejste murdr, protože vás někdo najednou zabije. To je prostě... Nebudu sprostá, ale chtěla bych být sprostá, jo. Dáme si ještě teda jednu hru, což je úplně na prd. Protože opět nebudu murdr a když už jsem, tak stejně o mě všichni vědí. Takže úplně super. Doufám, že to někdo takhle taky má, když s někým volá a že hned ho jakoby odhalí, že je murder, když tak mi to napište do komentářů. Protože, nevím, já asi tuhletu, prostě tahleta hra není pro mě, no. Nevím lhát a prostě se hned prokecnu. Jo. Pro tebe to fakt není. Ale dobrý, první smrt si hned nevěděl, že to jsem já, ne? Ne. Tak aspoň něco pozitivního na tom je. Jo, to jo. Aspoň něco, když už nic. Jinak, já jsem si teďko říkal, jo, hele, mám 13%, ale vůbec nevím, jako co budu, jo. Protože jsem se zrovna nekoukal. Joha, tak to už bys něco byl. Ale nejsem nic, no. Škoda. Škoda, škoda. Já jsem naprostá nicka. Hm, něco na tom bude. Cože? Hele, tady už někdo chcípnul. Že to seš ty. Ne. Nekecej. Já jsem tady v konferenční místnosti a skážu tady na kojnej. Tady už mrtvá holka. Bělovlasá, Vašku. Já jsem sbíral kojny. Určitě to má ninju. Teďka to něco házelo nůž. Je to tak přišlo, jak kdyby se tady něco zabodlo. Ale já to nejsem. Nekecej. Teďko jdu umyvadla. Ha, no. Ne, tak ninja to není. Byl slyšet teďka zvuk, bohužel asi jak jsem byla daleko od toho, tak jsem to neslyšela, tady Makky. Opět oběť. Ahoj. Ahoj. Yeah. Ježíšmarja. Ok, tak je to můj klon, takže úplně uhou, dobrý. A tvůj klon jde za tebou. Jo, můj klon jde za mnou a naštěstí neumí asi házet nože, protože furt to za náma běží. Fuj, já jsem se teďka lekla, jak vystřelil, ne? Jak to bylo strašně blízko u mě, tak jsem se fakt lekla. U ucha. Fakt jsem tím cukla, takže možná, když si to vrátíte zpět, tak si toho všimnete. Já bych to tady asi ukončila, protože to asi nemá cenu, když se nám prostě to nevyhraje, že jo? Jednoduše. Jo, ty nechceš, abych já byl, co? No, nebo asi, tak se to dá i říct. Makky, no. No dobře, tak si dám ještě jednu. Ano. Ale pak už nic. No dobře. A teď, nejsem ani jedno. Dám ti ještě šanci, že můžeš mít šanci být murderem. Což doufám, že nebudeš, ale je tam ta šance. Já uvidíme. Uvidíme, prosím, řekni mi, že budu. Já ti to ještě říct nemůžu. A když budeš, řekneš mi to? Ne. Hej, něco za něco, dávám ti jednu další hru, jo? Takže seš. Tak tě nezabíjej. Dobře, a ty to nesmíš vykecat. Tak bych to měla vykecat. Teď už to tady všichni vědí. Jak to? No, ty, co se na to budou koukat. Je takhle, já myslím, jako, že abys to hned napsala ne. Někam, nebo takhle, prostě chápem se. Hej, tak můžeme chodit spolu. A pak nebudou vědět, který z nás to je. Dobře. Jenom kde seš. Jo, už vím, kde seš. Ahoj. Čau. Běž pryč. Počkej, nebo pojď sem, uděláme si fotku. Dobře, dobře. Zbraň ti brát nebudu. Nebo budeš takhle a já budu takhle. Dobře. Ta Makina tam. Udělal jsi... Jo, dobrý. Ty bogu, jak ne, jsi... byla fotka, dobrý. A teď už ti můžu kuchnout. Ne! Já jsem si chtěla vzít tu zbraň. A jako zabít že... mě, já to vím. Ne, zabít jsem tě nechtěla. Chtěla jsem jí mít, aby ti nikdo jiný nemohl zabít. Jo. Jo. No dobře. To by bylo celkem fér, ne? Jo, to teďka jo. Si vlastně můžeš zabít jenom všechny ty, protože... Jo, aspoň mít Viktory, ne? Mi to přeji, aspoň. Já ti to přeju. Ale... Je to nefér. Ne, dělám si srandu. Ne. Není to nefér. Je to naprosto fér. Je to dobrý. Podle mě, ano. Tada! Máš Viktory, krása. Aspoň máš fotku. Dobře. A ty máš vítězství. Doufám, že se vám to líbilo. My se vidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus!